Komfortní bydlení, skvělá dispozice, nízké náklady na provoz a mnoho dalšího na vás čeká právě zde, v soukromém resortu Green Village. Mé jméno je Jindřich Kudhán, jsem samostatný realitní makléř a dnes pro vás mám elegantní rodinný dům u golfového areálu Konopiště v Tvoršovicích. Vítejte! Neváhejte, zavolejte mi a přijďte se podívat na váš budoucí domov. Budu se těšit na naše setkání.